Dobrý den, vážení diváci. Trať z náměstí Bratří Synků na Spořilov zažila poslední výluku někdy kolem roku 2008, kdy tady byla havárie inženýrských sítí. To znamená, že už strašně dlouho se trať nerekonstruovala a dneska, když se podíváme na ty BKV panely, tak jsou tady takový ty vlnky, po kterých určitě nikdo nechce jezdit. Takže jsme se konečně dočkali víc než roční rekonstrukce na Spořilově. Kromě toho, že je výluka dost dlouhá a dost potřebná, je taky dost složitá. V první etapě, která trvá od května do července, byly tramvaje z centra ukončený v zastávce Michelská. Na rozdíl od pravidelné zastávky Michelská, která je zřízená poměrně daleko odtud tamhle, je tato dočasná zastávka umístěna obousměrně na jednu kolej, s tím, že panelové nástupiště je na té druhé koleji, která se nepoužívá. Jedenáctka je tu jako obvykle ukončená pomocí přenosné výhybky Californian, po které tentokrát obousměrně jezdí s cestujícími. Takže ta jízda 10 km rychlostí, která drncá podobně jako ta trať přední, je poměrně hezký zážitek. Takhle se to tady má s tramvajemi. Sem na Michelskou jezdí pouze jedenáctka, která je ještě posílená, asi jako náhrada šestky, která je odkleněná Kubánské náměstí, aby tam nebyla zase moc velká kapacita, tak čtyřku krátili na Čechovo náměstí. Aby to bylo ale ještě složitější, tak je zrušená třináctka, která ovšem náhradu na Černokosteleckou nemá. Nejvtipnější je ale to, že dál už nejezdí ani tramvaj, ani autobus. A tak si to budeme muset projít pěšky. Pokud bychom se nechtěli na Chodovskou dostat pěšky, můžeme oficiálně využít linku 188, která je z Podjezerky odklojená přes Kohinor na Bohdaleckou. To se bohužel nepovedlo linkám 150 a 126, který sem ani do jejich konečných stanic Strašnická a Želivského vůbec nejezdějí. Teplárna Michle na tom podobně, tam už se dostaneme jenom pravidelnými autobusovými linkami 135, 136 a 213. V rámci té výluky byla také zřízena dočasná linka 206, která jezdí ze Strašnické někam k poliklinice Zahradní město a měla by nahradit trochu linku 196. Náhradní doprava do zastávky Spořilov je zajištěná tak, že pravidelné autobusové linky ve směru do centra staví i v zastávce u obratiště. Krom toho sem taky jezdí linka X56, což je noční náhradní autobusová doprava, která zase vede úplně jinudy. Totiž z Otakarovy přes Michelskou, přes Depokačerov, přes Spořilov, pak zase zpátky na Chodovskou a na Kohinor. Jistě jste si také všimli, že od Chodovské až po Spořilov se trať v tuto chvíli neopravuje. Celá výluka je totiž rozdělená do několika etap. To znamená, že opravu této části ještě uvidíme někdy jindy. Pokud jste některou část mého výkladu nepochopili, nedivím se vám, mě to také trvalo dlouho. Stejně ale budu rád, pokud budete naše video sdílet, protože i třeba díky tomu budeme moct pro vás připravit další video. Takže vám děkuju za sledování a ahoj.